pass to the limelight. Now I'm on another one, it's a night black. Takže ahoj, já jsem Šlejch koně Arena 11 a dneska to bude hodně žádané video, ukázka mé Šlejch stáje. Bude to proto, protože to na mém kanále chybělo a vy vlastně vůbec nevíte, jak ta moje Šlejch stáje vypadá, jak se to změnilo a tak. Vlastně to bylo moje první video na kanále. Skoro první, dalo by se říct. A za tu dobu se to hodně změnilo, takže já bych sem šla na to, takže užijte si video. Takže, začali bychom parkovištěm. To je pořád na stejném místě. Jen přibyl takovýto traktor s vozíkem. Mám nové logo, praporek a nové písmena na drezuru. Takže, toto je Danovo auto, Danův přepravník, Lucky auto, vozík, tam se můžou zapřehávat koně, Danův traktor, Danův přepravník. Logo stáju koní a poníku, tady je černý kůň a bílý kůň a tady je podkova. Lavička, budka a biče a drezurní písmena. Vedle toho je prostorná jízdárna. Je malinko počmará od mého bráchy, ale jízdárna se za chvíli změní. Jízdárna. Vedle jízdárny jsou překážky. Cross country, kavalety a křížky. Všechno ohledně parkouru, pomůcky, keříky, stojany a voda. A tady věci na parkour. Tady jsou ještě na parkour, prostě start 1, 2, finish. Pohárovna. Mám teda jednu zlatou medaili navíc a jakože 3 rozety navíc, protože jsem měla Šlejch adventní kalendář. Ještě takhle věnec a pohár. Tady jsem si nalepila samolepky. Novinka. Vedle pohárovny je nová sedlovna. Větší. Na každé straně je 5 věšáků na sedel a 5 věšáků na uzdy. Takže je to větší o trošinku. Jo, tady je taky 5. Tady mám westernové sedlo, tady jsou prostě sedla a uzdy. Tady čištění, už tam není taková stolečka modrá, kamaše, bandáže, deky, podsedlové deky, taštičky, ohlávky z gumiček, Šlejch ohlávky, masky proti mouchám, takové to od Playmobilu. Zjistila jsem, že se dají použít na hříbata. Tady nad sedlovnou máme takové dvě patra. Tady jsou stáje pro rodiny. Vidíte tady arabské koně. Tady je Timmy. To můžete znát, Louisa a Misty. Ty asi neznáte, na tom jsem chtěla udělat tutoriál, ale asi každýho nebaví koukat, jak někdo rozbaluje něco. Takže já vám je prostě tady představím. Louisa a Misty. A tady je taková klubovna, tady a je uchovávám postavičky všechny. Vedle sedlovny je stáj. Dá se jí takhle odendat střecha. U vás ještě rohoška a keř. To je úplně normální, že jo, osmiboxá stáj. Tam je teda věšák na sedla a u vás ještě. Vedle stáje je další stáj. To je taky osmiboxová.
Původně měla být 9 boxa, ale tady to jsem se rozhodla, že to bude pro rodinu. Tady bude kobyla s hříbětem a tady hřebec. Jinak tady jsou normální boxy. Tady jsou králíčci, tady je stromek, tady jsou kotouče a nástroje na kydání a hnojení. Tady je podle mě docela prostorný výběh, takhle s potůčkem, s vodopádkem. Výběh mají tady strom, krmení a vodu. A ještě takto nějakou střechu, kde by pršelo. Novinka. Novinkou je tento mycí box. Je teda vočlejch, tu jste mohli vidět tutoriál. Byl i s Andreou. Tak ten myčák asi už znáte. Ale dala jsem to do novinek, protože jste to vlastně neviděli. Tady je prostě, dalo by se říct, takový kartáč. Já to používám jako stěrka, mýdlo a houba. Tady jsou pejsci. Tohle je Daltin. Novinka. Máme tady takový přístřešek pro slepice a žebřík. Tady máme uvaziště a tady máme stáj pro poníky, třeba pro falabely nebo pro šetlandy. Tamhle vidíme mrkev a nádomu na pití. Novinka. Takže tohle je nová stáj, je to 4-boxová, je teda místo veteriny, protože já jsem moc veterinu nepoužívala a zdálo se mi, že je zbytečná, tak já jsem radši postavila takhle 4-boxovou stáj. Tak to nějak vypadá, jsou tam prostě soli, jo, a prostě takový žlaby zvíček. A asi to bude pro nové šlejchy 2017. Strom, tady je takový menší parkovišťátko, garáž menší. Novinka. Toto je teda 2-boxová stáj. Sídlí tady Dragon Rider a Dark Rider. Jsou to teda bráchové. A jak jsem měla ten šlejch kalendář 2016, tak v něm byl taky ten frýský kůň a já jsem je udělala jako bratry a jako nechtěla jsem je dávat prostě do stáje normální, tak udělala jsem takhle pro nich stáj takhle, aby byly jakože spolu. Tohle teda bylo celý video. Snad se vám moje stáj líbí, mně se teda líbí, kdyby se mi nelíbila, tak ji mám úplně jinou. Můžete se inspirovat třeba tou sedlovnou, já tam mám skříň, takže aby se dala otevřít, tak ta sedlovna musí být takhle, takže to můžete třeba vyzkoušet, jestli ji chcete mít takhle u skříně, nebo nějaký nápady. Takže snad se vám toto video líbilo a já se s vámi loučím. Ahoj u dalšího videa.